Boris Polevoj, Příběh opravdového člověka, část 20. kapitola 5. Osádky byly zbuzeny před úsvitem. Štáb armády dostal od průzkumu zprávu, v ní se oznamovalo, že v prostoru průlomu sovětských tanků přeletěla včera silná nepřátelská letecká jednotka. Údaje pozemního pozorování, potvrzené zprávami agentur, opravňovali k závěru, že si německé velení uvědomuje nebezpečí vzniklé průlomem sovětských tanků u samé základny Kurského oblouku a povolalo sem leteckou divizi Richthofen, doplněnou nejlepšími německými letci. Tato divize byla posledně rozdrcena u Stalingradu a znovu doplněna kdesi v hlubokém německém týlu. Pluk byl upozorněn na to, že očekávaný nepřítel je velmi početný, že je vybaven nejnovějšími letouny typu Focke-Wulf 190 a že je velmi zkušený v boji. Bylo přikázáno být ve střehu a dobře krýt druhé sledy mechanizovaných jednotek, které v noci začaly postupovat do průmlomu za tanky. Richthofen Zkušení letci dobře znali jméno divize, která byla podřízena přímo Hermanu Göringovi. Němci zasazovali všude, kde šlo do tuhého. Osádky této divize, jež měli většinou za sebou pirátské lety nad republikánským Španělskem, bojovali dovedně a zuživě a platili za nejnebezpečnějšího protivníka. Nějací Richthofení prý k nám přiletěli, s těmi, kdybychom se tak utkali, to bychom jim to nasolili těm slavným Richthofenům. Řečnil Petr v jídelně, je spěšně snídani, a pokukoval do otevřeného okna, za nímž jídlo nožka rája vybírala z hromady polních květů kytičku do nádobek z granátových nábojnic do blízkava vyleštěných křídou. Jeho bojovná tyráda o Richthofenech nebyla ovšem adresována Alexeji, jenž dopíjel svou kávu, nebož právě děvčeti, které si hrálo z květy a vrhalo kradmé pohledy na hezkého, ruměného hocha. Meresiev je pozoroval s dobromyslným úsměvem. Ale když šlo o práci, neměl rád žerty a prázdné řeči. Nemysli si, že Richthofen je jen tak někdo. Richthofen, to znamená, dej si pozor, nechceš-li dnes schořet na poli, nastraž uši a nestrácej spojení. Richthofen, to jsou kamaráde takový dravci, že bys nestačil ani otevřít ústa, a už by si jim chrustěl v zube. Za ucitu vyletěla první letka, které velel sám plukovník. Zatímco byla ve vzduchu, připravovala se vzlétnout do druhá skupina 12 stíhaček. Měli vést gardový major Fedotov, hrdina Sovětského svazu, po veliteli nejúspěšnější letec v pluku. Letouny byly připraveny. Letci seděli v kabinách. Motory hučely tichonce na malé otáčky a na okraji lesa vznikal od vrtule mírný větřík, podobný větru, který zametá zemi a otřásá stromy před bouří, když už pleskají na žížňovou zemi první velké těžké kapky deště. Alexej seděl v kabině a pozoroval, jak strmně, jako by sklouzávaly přímo z nebe, přistávali letouny první skupiny. Mimovolně, aniž bych chtěl, začal je počítat a zmocňoval se ho nepokoj, když mezi přistáním dvou letounů vznikla mezera. Ale teď už tu byl konečně poslední. Všichni. Alexej pocítil ulehčení. Ještě neodroloval stranou poslední letoun, když už startovala jednička majora Fedotova a za ní ve dvojicích vzlétali k obloze stíhačky. Nyní se již seřadili nad lesem, Fedotov zamával křídly a vzal kurz letěli nízko, opatrně podél pásma včerejšího průlomu. Nyní ubíhala země pod Alexejovým letounem zcela blízko. Nikoli jako včera ve velké vzdálenosti z výšky, jež propůjčuje věcem neskutečný vzlet hraček. Co mu včera připadalo z hora jen jako hra, rozvíjelo se nyní pod ním jako obrovské nedozírné bojiště. Pod křídly prudce uháněla pole, louky a lesíky, rozorané granáty a pumami, rozryté okopy a zákopy. Míhaly se mrtvoly, roztroušené po polích, opuštěná děla, stojící jednotlivě nebo v celých bateriích. Černaly se rozbité tanky a protáhlé haldy z přilámaného železa a dříví tam, kde dělostřelstvo pálilo do pochodových proudů. Proletěl pod ním velký, kanonádou jakoby úplně oholený les. Zhora hora vypadal jako pole zdupané obrovským stádem. Všecko to ubíhalo s rychlostí filmového pásu. Vše svědčilo o prudkosti a úpornosti bitvy, o velkých ztrátách a velikosti vítězství, jehož zde bylo dobyto. Dvojité stopy tankových pásů brázdily křížem krážem celé rozsáhlé prostranství, vedly dál a dále do hloubky německých postavení. Bylo jich mnoho. Oko je vidělo všude, až do samého obzoru. Jako by se tudy přehnalo směrem na jich cestou, necestou, obrovské stádo neznámých divokých zvířat. A v zápětí za tanky se pohybovaly, a to velmi pomalu, jak se zdálo z hora, nekonečné kolony motorizovaného dělostřelectva, cisternových vozů, velikánské vozy pojízdných dílen, tažené traktory, nákladní automobily kryté plachtami a zanechávali za sebou zdaleka viditelné šedavé chvosty prachu. Jak stíhačky vystupovaly do výše, vypadalo to, jako by se mravenci hemžili po mravenčích cestičkách. Stíhačky se nořily do vysokostoupajících sloupů prachu jako do oblak. Proletěly podél kolon až do jejich čela, k autům na jeli asi štávní důstojníci tankových jednotek. Obloha nad kolonami byla volná a kde si daleko u zamlžené čáry vzdáleného obzoru bylo už vidět nepravidelné výbuchy boje. Skupina se obrátila a letěla naspět, vinout se jako had na hluboké obloze. A v té chvíli přímo na obzoru spozoval Alexej zprvu jednu a potom celý roj čáreček, jež vysely nízko nad zemí. Němci. Letěli také nízko, těsně při zemi a mířili zřejmě na ohony prachu, které bylo daleko vidět nad zarudlým plevelem polí. Alexej se podvědomně ohlédl. Petrov letěl za ním v nejkratší vzdálenosti. Letec napěl sluch a odkud si zdáli uslyšel hlas. Zderacek 2! Fedotov! Zderacek 2! Fedotov! Pozor! Za mnou! Ve vzduchu, kde letec má nervy krajně napjaté, je taková kázeň, že pilot mnohdy plní příkaz velitele dříve, než dozní slova povelu. Zatím se kde si v dáli, v hluku a šumu ozývala slova nového povelu a celá skupina ve dvojicích v semknuté sestavě se obrátila a zamířila proti Němcům. Napjaté nervy zostří na nejvyšší míru veškeré vnímání. Zrak, sluch i myšlení. Alexej nevidí nic kromě cizích letounů, kterému rychle rostou před očima. Neslyší nic kromě třesku a zvonění v sluchátkách, nichž má uslyšet rozkaz. Místo toho však pojednou slyší zcela zřetelně hlas, který pronesl zrušeně v cizí řeči. Achtung! Achtung! Klafinf! Achtung! Klafinf! To křičel německý pozemní pozorovatel a upozorňoval své letouny na nebezpečí. Slavná německá letecká diviza Obstavila po svém zvyku celé bojiště síti návodčích a pozemních pozorovatelů, které schazovala na padácích i s rozhlasovými přístroji v prostoru očekávaných leteckých bitev. Pak se ozval již méně zřetelný druhý hlas, chraplavý a zlostný, který pronesl německy Donor Wetterling, Donnerwetterling, Donor Wetterling, slav Bylo v něm slyšet kromě zlosti také skrývaný nepokoj. Podívejme se, Rýthofen a bojí se lavočkinu, procedil škodolibě mezi zuby Meresjev, sleduje, jak se blíží nepřátelská sestava a v celém napjatém těle pocitoval příjemnou lehkost a takové divoké opojení, až mu stávali vlasy na hlavě. Viděl zřetelně nepřítele. Byly to stíhací bitevní letouny Fokkerův 190 silné, mrštné stroje nového typu, jimž sověští letci říkali krátce fokové. Bylo jich dvakrát tolik, co Rusů. Letěli v přesně vyřízené sestavě, jak bylo zvykem v divizi Riedhofen, v žebříčku s za sebou, seřazených tak, že každá kryla záď předcházející. Feratov využil toho, že byl nepřítel, že byl výš než nepřítel a vedl svou skupinu do útoku. Alexej si už v mysli vybral protivníka a nestráce je ostatní z dohledu, směřoval na něho, snaže se, se, ho držet v kříži zaměřovače. Ale někdo Fedotova předešel. Či si skupina na jakách zamířila z druhé strany a prudce zaútočila na Němce zhora tak úspěšně, že okamžitě rozrušila jejich bojovou sestavu. Ve vzduchu vznikl zmatek. Obě skupiny se rozpadly na jednotlivé bojující dvojice a čtyřice. Stíhačky se snažily zasáhnout nepřítele palbou kulometů, dostat se mu na záď, anebo a nebo ho napadnout z boku. Dvojice letounů kroužily, honily jedna druhou a ve vzduchu vznikl složitý rej. Pouze zkušené oko se mohlo vyznat v tom zmatku, právě tak jako pouze zkušených sluch mohlo rozlišit jednotlivé zvuky, které pronikaly sluchátky do uší pilotovi. Co všechno se neozývalo v té chvíli ve vzduchu? Chaplavé nadávky útočníka, různý skřek sestřeleného pilota, triumfující výkřik vítěze, sténání raněného a skřípání zubů při prudké zatáčce. Kdo si opojen bojem vykřikoval slova písně v cizí řeči a jiný mačka je spoušť, vyrážel stekl ze sebe. Tomáš! Tomáš! A Tomáš! Vybraná oběť vyklouzla Medesivovi ze zaměřovače. Místo uviděl na sebou Jaka, k jehož zády se pevně přilípil doutníkový fok s rovnými křídly. Z křídel foku se táhly k Jakovi dvě rovnoběžné šňůrky kulometných dávek, jež se dotklího jeho zádi. Merisiv postavil letoun jako svíčku a šel Jakovi na pomoc. Na zlomek vteřiny se nad ním myhl temný stín a Alexej vpálil do něho dlouhou dávku ze všech svých zbraní. Neviděl, co se stalo s Fokem. Viděl pouze, že jak s poškozenou zádí letěl už dále sám. Medesiv se ohlédl, nestratili-li ve zmatku své číslo. Nikoli. Petrov letěl téměř na dosah. Nevzdaluj se ode mne, kamaráde, řekl skrze zuby Alexej. V uších mu zvonilo, třeskalo a zpívalo. Ve dvou jazycích se ozývaly výkřiky triumfu a hrůzy. divoký skřek, skřípění zubů, nadávky a těžké oddechování. Podle těch zvuků by se zdálo, že to nejsou stíhačky, jež spolu bojují vysok ve vzduchu. Nejbrž, že se dva protivníci chytili do křížku a válejí se po zemi, <kly> zadýchávají se a chroptí, napínají se všechny síly, aby jeden přemohl druhého. Meresjev pohledl na oblohu, aby si vybral soupeře, ale naraz pocítil, jak mu po zádech přeběhl mráz a chroupky na, na již se mu ježí. O něco níže viděla pět a zhora naň na ní útočícího foka. Neviděl číslo sovětského letounu, ale věděl, cítil, že je to Petrov. Fokevů mířil přímo na něho a sílal ze všech zbraní. Jen nějaký zlomek vteřiny ještě a s Petrovem bude konec. Bylo to příliš blízko a Alexej se nemohl vrhnout kamarádovi na pomoc, chtěli zaútočit podle všech pravidel leteckého boje. Nebylo ani času, ani místa, aby se rozehnal. Byl v sásce kamarádu život. A toho přimělo k odolnému činu. Vrhl svůj letoun přímo dolů a přidal plyn letoun klesající vlastní tíži, znásobenou setrvačností a plným výkonem motoru, třásl se od mimořádného napětí a padal jako kámen. Ne jako kámen, ale jako raketa na krátko křídlí trup foka a zasypal jej šípy střel. Mere se vcítil, že z šílené rychlosti a z prudkého klesání ztrácí vědomí. Řítil se do propasti, a jako v mlze zahledl očima zalitýma krví, že přímo před jeho vrtulí zahalil foka oblad A Petrov ten zmizel. Kde je? Se ho? Se skočil nebo uletěl? Oblá kolem byla čistá a odkud si z dálky se ozýval z neviditelného letounu ve stichlém vzduchu hlas. Zderacek dva Fedotov, zderacek dva Fedotov, všichni ke mně, všichni ke mně, domů, zderacek dva to zřejmě odváděl skupinu domů. Když se Mresjev vypořádal s Foke Wolfem, vyvedl svůj leton z šíleného letu střemlav, k němu se i zkušený letec rozhoduje snad jednou v životě. Těž se oddychoval a oddával se rozkoši klidu a radosti, že nebezpečí minulo, a pocitoval radost z vítězství. Pohledl na kompas, aby si nařídil směr na zpáteční cestu a zachmořil se když viděl, že mu benzin sotva stačí na letiště. Ale hroznější než palivoměr, palivoměr s šipkou blížící se k nule, bylo to, co uviděl v následujícím okamžiku. Z kučeravého, kyprého obláčku, bůh ví, kde se tu vzal, řítil se přímo na něho Fokevu 190. Na rozvažování nebylo kdy, uletět nebylo kam. Nepřátelé letěli prudce přímo proti Sově. Kapitola šestá. Hluk leteckého boje, rozpoutaného nad cestami, po kterých se táhly týly útočící armády, neslyšeli jen jeho účastníci v kabinách bojujících letounů. Silným radiovým přijímačem poslouchali jej na letišti velitel gardového stíhacího pluku, plukovník Ivanov. Jako zkušený letec poznal podle zvuků nesoucích se ze vzduchu, že se bojuje krutě, že nepřítel je silný a úporný a že nechce vyčistit oblohu. Zpráva o tom, že Fedotov vede těžký boj nad cestami, roznesla se rychle po letišti. Každý, kdo mohl, vyšel z lesa na mítinu a s obavami hleděl směrem k jihu, odkud se měli vracet letouny. Lékaři bydlých pláštích vyběhli z jídelny a dojídali v chůzi poslední sousta. Zdravotnická auta, jako sloni s obrovskými červenými kříži na střechách, vylezla z křoví a stála připravena s hučícími motory. Zpočátku se vynořila za hradbou lesních stromů první dvojice. Jednička hrdiny Sovětského svazu Fedotova a dvojka jeho čísla. Snesli se, aniž by zakroužili, a už běželi po rozlehlé ploše. Hned za nimi přistála druhá dvojice. Vzduch nad lesem hučel motory vracejících se letou. Sedmička, osmička, devítka, desítka, počítali náhlas na letišti a se vzrůstajícím napětím pohlíželi na oblohu. Letouny jež přistály, odjížděli z cesty, rolovali do krytu a tam utichli. Ale dva chyběli. Ve skupině čekajících zavládlo ticho. Pomalu a tíživě uplynula minuta. Meresjev a Petrov, řekl si tiše. Nahle si ženský hlas, zavískl radostně na celé letiště. Už letí! Ozval se hukot motoru. Za hřebenem bříz, dotýkajíc se jich téměř spuštěným podvozkem, letěla dvanáctka. Leton byl poškozen, měl utržený kousek ocasu a ulomený konec levého křída se mu křepal na lanu. Leton se nějak podivně dotkl země, vysoko nadskočil znovu dopadl k zemi a opět vyskočil. Tak poskakoval téměř až na okraj letiště a tu se naráz zastavil ze zvednutou zádí. Z rodnické automobily s lékaři na stupátkách, několika vylisů a všichni čekající se vrhli k němu. Z kabiny nikdo nevystupoval. Otevřeli výška. Na sedátku leželo v kalužině krve tělo Petrova. Hlavu měl bezmocně skloněnou na prsa. Tvář mu zastírali dlouhé, mokré proudy plavých vlasů. Lékaři se sestrami uvolnili rychle popruhy, sněli letci ze zad zakrvácený, s šepinou roztržený vakspadákem a opatrně vytáhli na zem nehybné tělo. Petrov měl prostřelené obě nohy a pohmožděnou ruku. Temné, krvavé skvrny prosakovali modrou kombinézou. Hned na místě ho obvázali a položili na nosítka. V té chvíli otevřel Petrov oči. Něco šeptal, ale tak slabě, že mu nebylo rozumět. Pulkovník se k němu naklonil. Kde je Meresia? zašeptal raněný. Ještě nepřistál. Zvedli zase nosítka, ale raněný energicky zavrtěl hlavou a udělal dokonce pohyb, jako by chtěl se z nosítek seskočit. Stůjte! Neodnášejte mě! Nechci pryč! Počkám na Meresiva! Zachránil mi život! Letec protestoval tak energicky a hrozil dokonce, že si strhá obvazy, že půlkovník ve rukou a procedil skrze zuby. Dobře, nech to tady. Venezvém má benzinu jen asi tak na minutu. A tenhle zatím neumře. Plukovník se díval, jak se na jeho stopkách pohybuje červená vteřinová ručička. Všichni hleděli k modravému lesu. Za jehož ostrými hroty se měl objevit poslední leto. Napínaný sluch. Ale kromě vzdáleného dunění kanonády a tuk, tuka, tuka, tukání datla na nedalekém kmeni nebylo slyšet vůbec nic. Jak dlouho se někdy táhne minuta? Kapitola 7. <těk> Nepřátelé letěli proti sobě plnou rychlostí. Lavočkin 5 a focke Wulf 190 byly rychlé letouny. Protivníci se blížili rychlostí převyšující rychlost zvuku. Aleksej Melesiev a neznámý německý pilot ze slavné divize Riedhofen útočili na sebe čelem. Čelní útok trvá jenom okamžik. Ani nejobratnější člověk by si za tu chvilku nesta nestačil zapálit cigaret, ale tento okamžik vyžaduje odletce takového dervového vypětí. Je to taková zkouška všech duševních sil, že by to v pozemním boji stačilo na celý den. Představte si dvě rychlé stíhačky, jak se ženou přímo na sebe plnou bojovou rychlostí. Odpůrcův letoun roste před očima. Míhl se teď všemi detaily. Je vidět plochy křídel, blízkající se kruh vrtule, černé jícny děl. Ještě okamžik a stroje se srazí a rozletí na kousky. V nichž ani nepoznáš, co je letoun a co člověk. V takovém okamžiku se ověřuje nejen vůlem pilota, nejbrž i všechny jeho duševní síly. Malomyslný, který nevydrží hrozné nervové napětí, který není odhodlán zahynout pro čest vlasti, trne instinktivně pákou k sobě, aby přeskočil mířící na něho smrtelnou smršť a v následujícím okamžiku řítí se jeho letou dolů s rozpáraným břichem anebo useknutým křídlem. Není pro něho záchrany. Zkušení letci to dobře vědí a jen ti nejchrabřejší si troufají na čelní útok. Nepřátelé se zběsile řítili proti sobě. Alexej věděl, že proti němu neletí nováček z tzv. Göringovy výzvy, který se narychlo naučil létat podle zkrácené učební osnovy a byl vržen do boje, aby ucpal díru, která vznikla v německém letectvu po obrovských ztrátách na východní frontě. Proti Mresjevovi letělo ESO z Riedhofenu. Na jeho šletounu bylo jistě zaznamenáno kresbičkami sestřelených letadel nejedno letecké vítězství. Tomu neselžou nervy. Ten neúne. Ten necoune přesrážkou. Drž se, Richtofene. prosedil skrze zuby Alexej. Zakousl se do rtu, až mu vytryskla krev. Stáhl svaly do tvrdého klubka. Vpěl se očima do cíle a veškerou vůlí se přinutil nezavřít oči před útočícím nepřátelským letounem. Napěl se tak, že se mu zdálo, jako by za světlým polokruhem své vrtule viděl průhledným ochranným sklem nepřítelovi kabiny dvě napjatě na něho upřené lidské oči. Jen oči, hořící s běsilou nenávistí. Bylo to vidění, vyvolané nervovým vypětím. Alexej však viděl ty oči zřetelně. Konec, pomyslel si a ještě pevněji stáhl do tuhého klubka všechny svaly. To je konec. Díval se ku předu a letěl stříc bouřícímu vychru. Ne, Němec také neune. Konec. Připravil se na okamžitou smrt. Náhle však, jak se mu zdálo, na dosah ruky od jeho letounu, Němec přece jenom ztratil hlavu, smíkl letounem zhůru a když se vředu jako šlehnutí blesku míro sluncem osvětlené modravé břicho, Alexej zmáčkl naráz všechny spouště a rozpáral letoun třemi ohnivými proudy sel. Hned potom udělal přemet a když se mu země myhla nad hlavou, uviděl na jejím pozadí pomalu a bezmocně padající letoun, převracející se ve vzduchu naplnil ho divoký pocit vítězství. Výkřikl hlasně: Holgo! Zapomněl na všechno a začal ve vzduchu rýsovat strmé knuhy, prováze je protivníka na jeho poslední cestě až k zemi z rudlé plevelem, dokud se Němec o ní neroztříštil sloupu černého dýmu. Teprve potom nervové napětí povolilo, stažené svaly se uvolnily, a Alexej náhle pocítil nesmírnou únavu. Jeho pohled padl okamžitě na palivoměr. Šipka se chvěla až téměř unul. Benzínu zbývalo jen asi na tři minuty, na nejvýš na čtyři. A letišti bylo vzdáleno nejméně deset minut letu. Kdyby alespoň nemusel ztrácet čas stoupáním, čert mu to napískal provázet toho sestřeleného foka až k zemi. Klukovský kousek vyčinil sám sobě. Mozek mu pracoval bystře a jasně, jak bývá vždy ve chvíli nebezpečí u lidí smělých a chladnokrevných. Teď především vystoupat co nejvýše. Ne však v kruzích, nikoli, musí stoupat šikmo, aby se zároveň přibližoval k letišti. Ano, tak to musí udělat. Nařídil letoun správným směrem a když viděl, jak se země začíná vzdalovat a postupně se halí na obzoru do dýmu, pokračoval už klidněji ve svých výpočtech na benzín nemůže spolehat. Snad palivoměr neukazuje docela přesně, ale benzín mu stejně nestačí. Což, kdyby tak přistál cestou? Ale kde? Lesy? Močálovité houštiny? Pahrobkovitá pole v pásmu trvalých opevnění? Všechno rozkopáno křížem krážem? Všechno pokryto jámami od granátů, propletené osnatým drátem? Nikoliv přistát znamená smrt. A což seškočit padákem? To by šlo? Třeba hned zvedne poklop, udělá zatáčku, trhne pákou od sebe, skočí dolů a hotovo. Ale co letom? Ten překrásný, mrštný, bytý pták. Jeho podivuhodné bojové vlastnosti mu dnes už třikrát zachránili život. Opustit jej, rozbít, udělat z něho hromadu hliníkových trosek. Odpovědnost? Nikoli. Odpovědnosti se nebál. V podobné situaci se letci dokonce přikazovalo se skočit padákem. Cítil v tom okamžiku, že letoun je nádherná, silná, velkomyslná a oddaná živá bytost a kdyby ho opustil, byla by to podlá zrada. A pak vrátit se hned z prvního letu bez stroje, okounit v záloze a čekat na nový a opět sedět nečině teď, když je tak napilno, teď, Kdy se na frontě už rodí naše veliké vítězství a právě teď by měl sedět se složenými rukama? Tak to tedy ne! Ne! řekl nahlas Alexej, jako by rozhořčeně zamítal čísi návrh. Letět, než se zastaví motor. A potom? Potom uvidíme. A tak letěl. Oblížil z výšky tří a potom čtyř tisíc metrů terén a snažil se najít někde nějakou třeba s nevelikou rovinku. Na obzoru se už nejasně modral les. A za ním, za ním bylo letiště. Zbývalo mu sotva 15 kilometrů. Šipka palivoměru se už nechvěje. Leží nehybně na nule. Ale motor ještě pracuje. Jak tože se rozhodne zastavil? Ještě výše, ještě výše. Tak, pojemnou rovnoměrný hukot který pilotovo ucho už ani nevnímá, tak jako zdravý člověk neslyší tluko svého srdce, přešel na jiný tón. Alexej i hned zachytil změnu zvuku. Les bylo vidět zřetelně. Vzdálenost k němu činí sotva sedm kilometrů a pak nad ním ještě asi tak tři, čtyři. To není mnoho. Ale motor začíná zlověstně vynechávat. Letec cítí celým tělem, jako by ne motor ale on sám už nemohl nabrat dechu. A pojednou to hrozné chr, chr, kterého bodá jako ostrá bolest po celém těle. Ne, nic to není. Motor pracuje zase rovnoměrně. Pracuje, sláva, pracuje. A hle, už je tu les, už je z hora vidět vrcholky bříz a zelenou načechranou pěnu chvějící se ve slunce. Les, teď už je naprosto vyloučeno, aby ně přistál někde jinde než na svém letišti. Všechny cesty má odříznuty. Jen ku předu, ku předu. Motor opět zahučel. Nadlouho les je pod ním. Cesta se vyne po písku, přímá a rovná, jako bílá jizva po šavli. Nyní zbývají k letišti už jenom tři kilometry. Je tam za hrotitým okrajem lesa, který Alexej zdá se už vidí. chr. chr. A naraz ticho. Takové ticho, že je slyšet, jak hučí rozrážený vzduch. Konec? Mere se vcítil, jak mu celé tělo stydne. Se skočit? Ne, ještě kousek. Převedl letoun na mírné klesání a začal klouzat ze vzdušné hory, snaže se řídit směr co možná po vlovně a zároveň udržet stroj, aby se nezřítil do vývedky. Jak hrozné je takové absolutní ticho. Vzduch. Ticho takové, že je slyšet, jak to třeská v chladnoucím motoru jak krev tluče ve spáncích a šumí v uších od rychlého klesání. A jak se rychle blíží země, jako by byla přitahována k letounu obrovským magnetem. Už je tady okraj lesa. A v dáli za ním se měl smaragdově zelený cípek letiště. Pozdě vrtule se zastavila v půli obrátky. Vysí nehybně. Jak hrozný pohled vidět vrtuli při letu. Les už je blízko. Konec. A ona se ani nedoví, co se s ním stalo. Jakou nadlidskou, těžkou cestu vykonal za těch 18 měsíců, a že přece jen dosáhl svého, stal se opravdovým, ano, opravdovým člověkem. A to všechno proto, aby se teď docela hloupě rozbil v okamžiku, když se to všechno uskutečnilo. Se skočit? Prostě. Les se blíží a vrcholky stromů splývají v prudké smršti v souvislé zelené pásy. Vzpomíná, že kde si už viděl něco podobného. Kde jen? Ano, ano. Tehdy na jaře, při té hrozně katastrofě. Tedy se právě tak míhali pod křídly zelené pásy. Vynaložil poslední úsilí a přitáhl páku k sobě. Ne, lžeš! Konec. Kapitola 8. Od ztráty krve hučelo Petrovovi v uších. Všecko, letiště i známé tváře, i zlatá večerní obloha začaly se pojednou houpat, pomalu se obraceli a rozplývali. Zahýbal prostřenou nohou a ostrá bolest ho přivedla k sobě. Nepřiletěl? Ještě ne. A nemluvte, odpovídali mu. Je to možné, že Alexej Meresjev, který se dnes jako okřídlený bůh nepochopitelným způsobem objevil před Němcem ve chvíli, kdy se Petrovovi zdálo, že už jeho konec leží nyní kde si na této hrozné, skalpované a granáty roztrhané zemi jako romátka bez tvarého, masa, což už nikdy neuvidí rotný Petrov černé, dobromyslné a poněkud posměšné oči svého vedoucího. Nikdy? Velitel pluku stáhl ruká už nepotřeboval hodinky. Uhledil si oběma rukama pěšinku na hladce učesané hlavě a dutým, dřevěným hlasem pronesl je ja, konec. Není žádná naděje? zeptal se hodosy. Konec. Nemá už benzín. Možná, že někde přistál nebo zeskočil. Hej, vítám. odnes tam, odneste nosítka. Lita se odvrátil a začal něco hvízat nemožně falešným nápěvem. Petrov opět cítil, jak mu v hrdle roste horké a tuhé klubko a dusí ho. Ozval se podivný kašlavý zvuk. Lidé, kteří porád ještě stáli mlčky uprostřed letiště, se ohlédli, ale hned zase odvrátili oči. Na nosítkách vzlikal raněný letec. Tak ho odneste už k čertu, vychýkl velitel cizím hlasem a rychle odcházel, odvrátce je se od roušku mouřil oči jako při prudkém větru. Lidé se začali pomalu rozcházet po poli. A právě v té chvíli vynořil se za okrajem lesa bez hluku, jako stín letoun a škrtl podvozkem o vrcholky bří. Jako přízrak sklouzl jim nad hlavami a jako by přitaván zemí dotkl se všemi třemi koli trávy. Bylo slyšet temný zvuk a šel z trávy. Takový neobvyklý, protože její letci nikdy neslyší pro motoru. Vše se událo tak neočekávaně, že nikdo nemohl pochopit, co se vlastně stalo. Přestože to byla celkem obyčejná věc. Přistál právě letoun na právě jedenáctka, právě ta, na kterou čekali. To je on, vykřikl někdo takovým nepřirozeným a divokým hlasem, že se všichni rázem zpamatovali. Letoun už dobíhal. Skřípal brzdami, a zastavil se na okraji letiště před stěnou mladých, kučeravých řízek, jež svítili bílými kameny v oranžových paprscích večerního slunce. Z kabiny opět nikdo nevystupoval. Všichni běželi bez dechu k letounu, tuší se něco nedobrého. Velitel pluku přiběhl první. Leon, co se vyhoupl na křídlo, otevřel poklop a nahlédl do kabiny. Alexej Meresěv tam seděl bez kukly, bledý, usmíval se bezkrevnými zmodravými rty. Z dolního rozkousaného rtu mu stékaly po bradě dvě stružky krve. Živ? Raněn? Slavonce se usmíval a pohledl na plukovníka smrtelně unavenýma očima. Ne, ne, všechno je v pořádku. Jen jsem se trochu vylekal. Šest kilometrů jsem to táhl bez benzínu. Letci ho radostně vítali. Tiskli mu ruce a blahopřáli mu. Alexej se usmíval. Pozor, kamarádi, nepolámejte křídla, no tak, puste mě, hned vylezu. V té chvíli uslyšel o někud z dola nad všemi těmi hlavami, když se nad ním náhle nakupili známý, ale velice slabý hlas. by přicházel odkud si z veliké dáky. Aljošo, aljošo, jméne si frázem oživa. Vpřímil se, zepsal se na ruce, vyhodil z kabiny své těžké nohy a skočil na zem div, že někoho neporazil. Bílá Petrvová tvář splývala s poduškou. V zapadlých, stemnělých očích stály dvě velké slzy. Kamaráde, ty jsi živ? Ech, ty čertovo kvítko! Alek se jich stěžka dopadl před nosítky na kolena. Objal nehybně ležící hlavu kamarádů, pohledl jeho modrých, trpících a zároveň štěstí zářících očí. Živ! Děkuju ti, Aljošo. Zachránil jsi mě. Ty jsi, Alešo, ty jsi, ty jsi takový... Tak odneste už raněného čert vás vem. všichni tu stojí s odřenou hubou. Ozval se vedle náhle plukovníků vlas. Vritel pluku stál u nosítek, malinký, čilý a pohupoval se na silných nohou v tuhých vyleštěných holínkách, jež vystupovali z nohavic modré kombinézy. mé Mesieve, podejte hlášení o svém letu. Se jste něco? Ano, druhý plukovníků. Dva fokevulfy. Okolnosti? Jeden útokem po vertikále. Vysel Petrovovi u Druhý čelním útokem tři kilometry na sever od místa boje. To vím, pozorovatel to právě hlásil. Děkuji. Alexej chtěl odpovědět podle předpisu, ale velitel, vždy takový puntičkář, přerušil ho familiárním tónem. No, znamenitě, zítra převezmete velení nad letkou. Velitel třetí letky se dnes bohužel nevrátil na základ. Na velitelské stanoviště šli pěšky. Jelikož lety byly toho dne skončeny, šli za nimi i ostatní. Zelný pahorek stanoviště byl už blízko, když jim přiběhl stříz dozorčí důstojník. Zastavil se z prudkého běhu před velitelem, prostovlasí, rozradostnění a už, už otevíral ústa, když ho plukovník přerušil suchým řezavým hlasem. Proč pak bez čepice? Co co pak jste si vyběhl jako žáč, jako přestávce? Soudru plukovníku dovolte, abych vám hlásil. Postavil se do pozoru zrušený poručík sotva popadajíce dechu. No, náš soused, velitel pluku Jaku, vás volá k telefonu. Soused, a co pak chce? Plukovník se běhl hlbítě do zemlňanky. Povídal něco o tobě, začal vykládat Alexej dozorčí, ale zdola se ozval hlas velitele. Pošlete se, Melesjeva! Když Meresi stál před ním v pozoru, ruce na švech kalhot, plukovník svíraj v tlaní dýmku, se na něho obořil. Jak to, že si země děláte dobrý den? Tady telefonuje soused a ptá se, který pak te svých léta na jedenáctce? Já mu na to povídám, no nadporučík Meresiev. A on na to, a kolik si mu dneska napsal se Já dva. A on, tak mu napíš ještě jednoho, protože mi dnes odřízl od kormidla jednoho Fokevulfa. Sám jsem viděl, povídá, jak se zaryl do země. No, což pak mlčíte? Vlkovník se zamračeně podíval na Alexeje a nedalo se říci, zda žertuje nebo se opravdu zlobí. Tak co, bylo to tak? No, vyříte si to sám, tady máte sluchátko. Halo, posloucháš? Nadporučík Merez si v jeho telefonu, předávám ti ho. Alexej zahučel do hlucha neznámý sípavý bas. Děkuju, nadporučíku, to byl mistrovský úder, všechno čest, zachránil si mě. Doprovodil se moje k zemi a viděl jsem, jak se zabodl. No, děkuju a tisknu ti ruku a přijď se podívat. Mě se položil sluchátko. Byl ze všeho, co prožil, tak unaven, že sotva stál na nohou. Myslíte teď jen na to, jak by se co nejrychleji dostal do své zemlianky, schodil protézy a natáhl se na lůžko. Neobratně přeslapoval u telefonu a pomalu zamířil ke dveřím. Kam pak? zastoupil mu cestu velitel pluku. Vzal ho za ruku a pevně, až to zaborilo, stisklí jsou suchou drobnou ručkou. Co vám mohu říci, chlapík, jsem pyšný na to, že mám takové lidi. A co ještě, jo, děkuju vám. A ten váš kamarád Petrov taky není špatný. A ostatní s takovými lidmi válku neprohrajeme. Ještě jednou stiskl Alexej ruku, až to zabolelo. Když se Meresjev je v odstupné zemliance, byla už noc a on nemohl usnout.